tady u toho cviku je důležitý hlídat si přilepený bedra na zemi. To znamená, že břicho musí být aktivní, stažený hrudník dolů a udržet celou dobu bedra přilepený. A noha, která necvičí, promiň, by měla zůstat na místě. To znamená, teď se ani nehne, druhá se natahuje, teď se ani nehne, druhá se natahuje. Stejně tak je to s rukou. Měla by se ta ruka natáhnout víc? Není potřeba. Dobrá. Důležité je, aby nedocházelo k tomu, že se zvedne rameno, ale udrželi to rameno a ten pohyb byl opravdu jenom v ramenním kloubu.